neřeknu to. Uvidíme. Malý proslov. Už jsme řekli, co mají říct. Mně se chce něco říct a já to asi řeknu. Ještě se tady musím naladit buben, protože se mi zdá, že přestává hrát. Jak do něj bouchám furt prce víc. No tak půl hodin dělá a pak začneme hrát. Líbí se mi ten... Tak to řekni! Zvuk. V podstatě je to dneska takový klubový koncert. Dari, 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 dari. A tamhle je takový Shining, že já vlastně teď nic... Děkuji ty košitým za milé, líbné přijetí. To jsou pěšáci z Hanspalky, Tata Boys! Skončili jsme, jasná páka, z Warnerů nám zavolal Michal Páka. Čeká na náš nový materiál, tak se podíváme, co Bůh dal. Hudební biznis se trochu hroutí, málo koho z nás toto ale nějak hroutí. Na každém krku máme kytaru, barečko s máčkem jako postaru. Jsme pěšáci rock'n'rollu, po žebříčkách lezeme spíš dolů. Tvrdíme, že neúspěch nás nemolí, neboli není malých rock'n'rollí. Není malých rock'n'rollí. Do stejné ligy, jako leta hraje Jimmy a Kahigy. A těžko budeme, kdy lepší než Clash. Talking Heads, Pixies, nemáme plánu. Jsme jen kapela lokálního významu. A když právě nemáme nic svýho, tak hrajem něco jako Team Hope. Gorillaz a nebo Street, valí se toho nad nás čím dál tím víc. A když už nám opravdu teče to bod, řekneme jenom Diad Robot. U kritiku těžko najdeme oporu, už si tušku brousíš vám peky na noru. I když nikdy nebudeme jako polují nás to, ale stejně baví. Není malých rock'n'rollí, tak teď Košice se ukažte. Není malý rock'n'rollí. To jsem teda nečekal. Ještě víc. Není malý rock'n'rollí. Perfektní přízvuk. Děkujeme. Není malý rock'n'rollí. Thank you.
vám děkujeme. Skupina za tohle spolky má velkou radost za přijetí. A doufáme, že příště zase budeme moct přijet, i když nemyslím, že to bude za půl roku, ale se to bude díl, teda dřív než za 24 let. Ahoj! Za chvíličku se můžeme potkat kousek od podia. Dobrou věc. Papa. Opravdu jste byli výborný, opravdu, smetám.